Pojďme k tématu. Úplně nahoře je zobrazen školní dvůr s auty. Je to práce z roku 2008 a vidíte tady v sadu ty paneláky, typické tady zátiší nebo typický takový moment na Wolfových obrazech. A potom tady je holčička, která má v ruce psí nebo nějakou zvířecí hlavu. Tady jsou potom nějaké stopy, vypadá to, že stopy od krve. Tahle holčička za kousi hlavou, tak to je taky typický motiv pro Josefa Wolfa, který se objevuje často na jeho obrazech. Je to prostě takové jakési hororové, depresivní téma, kdy člověk přemýšlí, jestli ten autor, ten výtvarník je zdravý, proč to vlastně chce ukázat, proč ho chce říct, jestli se mu v dětství stala nějaká hrůza, jestli něco takového zažil. Josef Wolf se vyrovnává se svými různými vzpomínkami, to určitě, ale spíš je to jakési dobré prvek, který se tam pro něho typický a on ví, že tato pozornost diváka vždycky přitáhne, protože to hororové téma, se prostě to žádá. Tady potom dole, tak se nám to v podstatě zopakuje, ten obraz nazvaný Exit. A zase, když se pořádně podíváte, tak tady je chlapeček, který se dívá dolů a tady je nějaká zvířecí hlava v kaluži krve. Takže ty zvířátka, která tam ještě byly v hlavní místnosti celá, tady už jsou rozřezaná a v podstatě jsou zabitá, nikdo je zavraždil, jsou tedy v kaluži krve. Jinak tohle je takové typické panelákové schodiště, které všichni známe z těch paneláků, kdo právě panelák, to je typické také pro Josefa Wolfa. Jinak tenhle jeden obraz, každý je pojištěný na částku 60 000 korun, to jsou v podstatě ty nejdražší práce, co tady máme. Je to dané tím, že Josef Wolf měl samostatnou výstavu v Londýně, která hodně vynesla, ale řekněme, že patří k nejlépe placeným výtvarníkům tady v Čechách střední generace. Tak, tady když se podíváte za mě, tak to jsou práce Martina Beliška. Tyhle tři a potom ještě v té provizorní místnosti za mnou taktéž. Tenhle cyklus soubor se nazývá Betlem. Z roku 1993. Já jsem ho na tu výstavu vybrala proto, že do Talavého potřebovali něco, co se aspoň nějak stahuje židovské historii, židovským dějinám a vlastně Izraelci tomu budou rozumět. Takže jsem se rozhodla Martina navštívit, když jsme to probírali, tak jsme vybrali tady tenhle soubor. Tady, když se podívám na ten prostřední obraz, tak vidíte, že tady je betlémská hvězda, a tady je vlastně Josef či Maria, to je otázka s Ježíškem, kterého má v náruči. Tady na tomhle obrazu je krásně vidět, že ten Josef vlastně je Hitler, protože ten Josef má takhle na tato patku, typický tedy prvek pro Hitlera, a potom má tady ten jeho známý vůz. Jinak, jak už jsem včera naznačovala, tak zdala by mu, když tyhle tři věci viděli, tak se mysleli, že to jsou vlastně téma, vůbec se nenapadlo, že to je Betlém, že to je jesličky, tedy kde se narodil Ježíšek malý, ale že to jsou prostě lidé, co zažili koncentrák, nebo ten koncentrák přežili a mají takové opravdu jako ponuré oblečení a také výrazy ve tváři, vlastně všichni jsou úplně stejní. Když to v jiných zemích, mimo tady Izrael, tenhle soubor interpretovali diváci tak, že to je ta zkušenost prostě s komunismem, že ten komunismus ty lidi tak totálně zničil a přeonačil, v tom smyslu, že všichni měli stejné oblečení, stejný výraz ve tváři. Nikdo nikam nemohl utéct, protože vlastně nikde nic jiného také nebylo. Tady vidíte to obrovské prázdno, které je na těch obrazech. A to se nám vlastně takhle třikrát opakuje. Takže to je soubor Betlém od Martina Beliška. Tak a když se podíváme tady do toho rohu, omlouvám se, že je špatně nasvětlený, tak to jsou práce výborného kreslíře Michala Machata, které pochází z roku 2004, to kres vatuškou na papíře. V podstatě všude se nám opakuje tady ta ženská figura, kterou můžeme nazývat Léda, a ta se opakuje tady čtyřikrát, vidíme ji po prsí, že má, a tady je tady Léda s chaloupkou, potom tady je jitrnice, a vždycky vlastně ten název tady je napsaný, což je typické taky pro komiks. To znamená, toto není komiksové, ale nebylo udělané komiksové album žádné, ale vlastně ten nápis, to, že je to tedy kombinace textu a obrazu, je něco, co pro komiks je typické. Jinak Michal Machad je výborný kreslíř. Když se podíváte na tu plastičnost, kterou vytváří tou tuškou, tak by se skoro řeklo, že to je taková Michelangelovská kresba.